Křesťan a společnost, rodina a uspěchaný životní styl je tématem v dnešní době více než aktuálním. Rodina, co by opěrný bod společnosti a její výrazná hodnota oproti jiným věcem, prožívá v posledních letech krizi. Přibývá rodin neúplných, vztahy jsou v rodinách často problematické, a to i díky zrychlenému způsobu života a změně žebříčku hodnot. Provinciál Bogdan Cikora nemluvil pouze obecně, ale uvedl i konkrétní životní příběhy lidí. Pan provinciál strávil v Mimoni celý víkend a sloužil v kostele tři mše. Nejen pro křesťanskou obec bylo zážitkem setkat se s tak významnou osobností náboženského života. Já mám velkou radost, že mohu představit vzácného hosta, který zavítal k nám na gymnázium v Mimoni. Je to pan doktor Cikora, provinciál řádu minoritů, a poprosil bych ho, aby stručně představil nejenom sebe, ale vůbec i svůj slavný řád. Děkuji za přivítání a zdravím taky všechny televizní diváky. Tak kdybych měl něco říci o sobě, tak jsem bratr Bogdan, jsem z řádu minoritů, to je z řádu svatého Františka. Svatý František z Assisi, který žil na přelomu 12. a 13. století, založil řád bratří, kteří měli lidem přinášet vlastně lásku. Měli ukazovat, jak Bůh miluje člověka, a měli jim předžívat toto, co vlastně ti lidé, v čem by ti lidé měli nalézt radost a spokojenost. Takže naši bratři tehdy ve 13. století se velice rozšířili, bylo po celé Evropě, přibývalo jich co do počtu, a takže obsadili skoro celou Evropu, a tehdy ta Evropa taky změnila svoje, prostě trošku se změnila v té době, protože v té době taky docházelo ke krizi určité, a lidé, když viděli, že mohou žít jinak, že mohou taky se zaměřit na krásu stvoření, že mohou chválit všechno to, co je nádherné, krásné, a mohou být tím šťastní, takže to proměnilo celé společenské klima v té době. Dneska samozřejmě v naší republice nás není tak mnoho, je nás asi tady kolem 20 bratří, máme 5 klášterů, je to v Praze, v Jihlavě, v Brně, v Krnově a v Opavě. Tam samozřejmě pracujeme jako nejvíce jako kněží, ale jsou i řeholní bratři. A taky naším posláním je přiblížit lidem vlastně způsob života takový, aby dokázali z toho života tady na zemi vytěžit co nejvíce krásy, a aby dokázali najít taky smysl života, aby dokázali pochopit, co vlastně to znamená žít, co vlastně znamená se radovat životem. Myslím, že by to tak ve zkratce asi bylo všechno. Já bych se ještě dovolil zeptat, zakladatelem vašeho řádu byl svatý František, který je znám především díky legendám, a chtěl bych se zeptat, jestli nějakým způsobem vy, když jste provinciál, to znamená představený toho řádu, navazujete na kroky svatého Františka, teď myslím konkrétně třeba na jeho slavné nebo slavnou příhodu, kdy kázal rybám a kázal potom ptákům. Kdyby, jenom pro diváky shrnu, nebo nechtěl byste vy shrnout trošku ten legendární příběh, který třeba studenti našeho gymnázia znají? Ano, tak František je tak patronem stvoření. Dneska můžeme říct ekologie, protože taky i dnes si uvědomujeme velikou hodnotu všeho toho, co nás obklopuje, celé přírody. A František už tehdy viděl v té přírodě obrovský dar. Dar, který jsme dostali, protože tu přírodu jsme si nevytvořili, tu přírodu jsme dostali jako nezištný dar od Boha, a máme se o ní starat. A František dokázal tuto přírodu nějakým vyzdvihnout, to, co bylo krásné v té přírodě. A věděl, že celé stvoření vlastně má chválit toho, který nás stvořil. Proto taky pobízel neinteligentní tvory, to znamená zvířátka, různá ptáčky, pobízel k tomu, aby chválili Boha. A co se stalo, bylo zvláštní,
že když kázal třeba ptáčkům, že ti ptáčci seděli a vůbec neutíkali. On procházel mezi nimi, jeho hábit se dotýkal těch ptáčků, oni poslouchali a teprve na povel, když jim řekl tak a teď můžete odletět, tak se zvedli a letěli. A ještě bych se vás zeptal, pane doktore, vy jste provinciál, to znamená, já možná ne všichni diváci vědí, vlastně hlavní, nejvyšší představený řádu pro určitou provincii, pro určitou oblast. Jste víc kněz nebo víc manažer? Tak musím říct, provinciál, skutečně, jak jste to správně řekl, je to nejvyšší představený pro určitou oblast. Samozřejmě ještě máme v Římě generálního ministra, který je představeným celého řádu a po toho spadáme. A ve své práci samozřejmě člověk musí v první řadě zůstat na prvním místě člověkem, pak musí být křesťanem, pak řeholníkem, pak knězem a teprve nějakým manažerem. Protože to je takový jakoby nadstavba nad tím vším. A kdyby člověk přestal být vlastně dobrým člověkem nebo dobrým řeholníkem, dobrým knězem, tak by vlastně ani nemohl dělat dobrého provinciála. Já vám moc poděkuji za rozhovor a popřeji vám, abyste se setkával spíše s těmi ptáčky, kteří budou poslouchat, než s těmi rybami, které podle té legendy sice si vyslechli kázání a odpluli a vůbec se nezměnili. Děkuji vám. Děkuji taky, děkuji za pozornost.